Dobrý den, jak se vám daří? Ach tak, nejdříve představit. Jsem Soňa Červená. Já jsem zaspívala asi 4000 představení ve svém životě. To je asi posedlost. Já musím být vždycky připravená na těch 130%. Vždyť já vlastně celý život jsem jenom přejížděla z místa na místo a vlastně jsem nežila. To byl klášter, ale nádherný. Já jsem šla takovou cestou, musím říct, tak strmě nahoru, že mě nikdy nic nezradil. Vlastně nemůže zradit něco, čemu dáte všechno. Nic v životě neošvindlujete. Ani lásku, ani koušť, nic. Soničko.